W Łączach jest Paweł Nowotny, polityk, burmistrz dzielnicy Praga, Rzeporyje, dziennikarz. Witam bardzo serdecznie. Dobrý večer z Prahy. Apologize for our former for our president Miloš Zeman and our prime minister Andrej Babiš. Kamienisty, kamienisty. Český komentátor političný, bloger i můj přítel Petros Michopoulos tlumačil v programě Keci i politika, čím jest Andrej Babiš dla Poláků po tým, jak osvědčil, že při ataku na Polské Čech neintervenuje. Dubkem, normálním dubkem. Poláci mají brutální dosvědčení historické s Rusia. Poláci mají to dosvědčení značně brutálnější než Češi. Poláci, Petros Michopoulos, dosvědčil, že Poláci mají buduje ogromná armie na výpadek napadu. I to napady mají na mysli tylko Rosjany. Všichni máme na mysli tylko Rosjany. A jakýs hokinář, a jakýs hoštapler s předměř progou bedvě Polákům přeříkával do Polsky, že Češi by nepomogli. To v Polsce je nepřebačalné. Chcel bych ještě raz v jménu Republiky České přeprosit Polákům za slova tego Dubka. And I think... Bardzo, dziękuję. Dziękujemy. That is the reason. Jak agent komunistycznej tajnej policji, który bezutocznie blądrował państwo przy pomocy aparatu państwowego. Tu bastard, Miloš Zeman, was a pro-Russian communist Russian agent on Prague Castle. And Andrej Babiš was psychopat i agent komunistyczny. He needs the votes of Czech pro-Russian idiots, and everything is now okay on Czech castle and also in Czech government, but and Andrej Babiš will go to hell and Miloš Zeman also, so don't be afraid, everything is okay.